zeptal ještě na jednu věc, kterou říkal pan kolega Luzar. On říká, že se reaguje prostě na to, že procedurálně nemáme důkazy o tom, zda volby byly zfalšovány. Ono se především, pane kolego, reaguje na to, že v Bělorusku policisté brutálně bijí lidi na ulici. Reaguje se na to, že jsou tam i mrtví. Možná vy jako komunisté proto nemáte tak silné cítění, protože váš režim v této zemi dělal dlouhá léta to též. Ale prosím, neříkejte, že se reaguje jenom na nějaké formalistní věci. Co na to říkáte, pane poslanče?